přivlastňovací zájmena. Tak, přivlastňovací zájmena jsou v latině podobná jako v češtině. V češtině to jsou můj, tvůj, náš, váš. A v latině vlastně fungují taky tak. Teďka si ukážeme, čím se liší od češtiny a jak vůbec vlastně v latině vypadají. Tak zase vám tady nasdílím tabuli. Takže přivlastňovací zájmena. Taky byste je našli vzadu v tabulce. Tak budeme si je dělit vlastně podle osob. Takže první osoba singuláru, to je vlastně jako pro mě, takže můj, tak v latině bude vypadat takto. Píšu tady zase slovníkový tvar. A ten slovníkový tvar, pokud jste se už učili první deklinace, co jsou v učebnici v té druhé lekci, tak tam třeba jste se učili bonus, bona, bonum. A vidíte bonus jako meus, bona jako mea a bonum jako meum. Takže ta zájmena vlastně fungují dost podobně. Toto je mužský rod, ženský rod, střední rod. Takže můj, má, mé. Tak, druhá singuláru vypadá podobně. Začíná na T jako v češtině tvůj. A tady to je takhle, tus, tu a tum. Tak, pro třetí singuláru zatím proškrtávám. A teďka první plurálu. První plurálu, to jest náš, tak to je v latině noster, nostra, nostrum. Co se týče toho prvního tvaru, tak vidíte, že to končí jinak než to meus nebo bonus. To je pravda. To si vysvětlíme příští hodinu. Jinak tady už femininum nostra jako mea a nostrum jako meum, to už je zase stejné. Takže náš muž, naše žena, naše dítě, všechny tři rody zase. Druhá plurálu je podobná, začíná na v, vester, vestra, vestrum, vester, vestra, vestrum. No a třetí plurálu zase zatím proškrtnu. Tak. Vy zatím budete umět skloňovat pouze ta feminína, skloňují se podle první deklinace, podle vzoru žena. Takže to je vlastně to, co vás zajímá, ty ostatní tvary se naučíte, abyste uměli celý slovníkový tvar, ale neumíte je zatím skloňovat, je to v pořádku. Tak, co se týče toho, těch zájmen pro třetí singuláru, tady vlastně by bylo jeho nebo její v česky a tady jejich v třetí plurálu. Tak v latině taky ty tvary jsou, ale nejsou to pravá přivlastňovací zájmena. Eius znamená jeho i její. Je to pro všechny tři rody stejné. A neskloňuje se to. Ano, takže jako v češtině. Jeho muž, jeho muži, no to zrovna není úplně dobrý příklad. Její muž, no to se zase skloňuje. Jeho žena, jeho ženě, jeho ženy, jeho se neskloňuje. Ano, takže to je analogické. Eius se neskloňuje v žádném rodě. Tak a plurál, zase česká klávesnice, třeba anglickou, plurál vypadá takhle, eorum, earum, eorum. Tady už píšu tři ty tvary, protože tady už se to liší v těch rodech, takže maskulinum, femininum, neutrum. V češtině tady zase máme jenom jejich, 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 pro všechny tři rody stejné. A zase se to neskloňuje v jiných pádech ovšem. Zůstává to tak. No, tak to bylo ta jednodušší část a teďka to bude zajímavější. Ještě existuje přivlastňovací zvratné zájmeno. To zvratné je teďka právě důležité. Přivlastňovací zvratné zájmeno. To znáte z češtiny jako svůj. A to v první osobě singuláru neexistuje. Ve druhé osobě singuláru neexistuje, ve třetí osobě singuláru existuje konečně. Sus, su a sum, svůj, svá, své. No a v první osobě plurálu neexistuje,
ve druhé osobě plurálu v latině neexistuje a ve třetí osobě plurálu konečně zase existuje a vypadá stejně jako v singuláru. Suus, sua, sum, svůj, svá, své. Tak, to, že v singuláru a v plurálu vypadá stejně, to je taky v češtině. Já mám svou knihu, my máme svou knihu, jo, když se to přivlastňuje, tak je to stejný. Nebo já mám své knihy, my máme své knihy, je to stejný. Jestli já nebo my to máme svoje, to je stejný. Tak, jaký je rozdíl oproti češtině v tom přivlastňovacím zvratném zájmenu? Rozdíl je ten, že my máme to zvratné i to pro tu první a druhou osobu. Ano, my bychom tady normálně to měli vyplněné v češtině a taky by tam bylo teda to svůj, svá, své. Vypadalo by to úplně stejně. Jde o to, že my můžeme říct, já mám, nebo dokonce bychom měli říct, když to neřekneme, tak je to chyba, já mám svou knihu, ty máš svou knihu, on má svou knihu. V latině by bylo, já mám mou knihu, habeo meum, librum. Ty máš svou knihu, by v latině bylo, ty máš tvou knihu. Tu habes tuum librum. A až v té třetí osobě on má svou knihu, by bylo habet suum librum. Tam by byla v latině chyba použít to eius, stejně jako kdybychom v češtině řekli, on má jeho knihu, tak by to nebyla ta jeho vlastní, ale jeho někoho třetího. Poučka je taková, že to zvratné zájmeno se obecně používá, když se přivlastňuje podmětu. Takže když ta kniha bude patřit podmětu a já budu podmětem, tak já mám svou knihu, nemůžu říct mou knihu. A v latině to pravidlo platí taky, ale pouze pro tu třetí osobu. Takže v latině byste řekli, my máme naše problémy, vy máte vaše problémy, i když v češtině by bylo, my máme svoje, vy máte svoje. A v latině až v té třetí byste řekli, oni mají své problémy. Sua, nebo co by tam bylo potom za ten předmět. Zase, pokud budou dotazy, vysvětlíme na hodině.